Jo. Na jeřáb, na premet. Ještě jednou uděláme premet z boku. Teď se připrav. A ze předu. Musím změnit výchylky. Ty jo, to je šílený. To když zabereš normálně, tak to udělá kruh na 10 metrech. Stíhá to nebo přijít blíž? Stíhám. Nemyslím kamera, či mě rozostuje. Dobrý. A zkus to teď tady. Aha. Právím k nám. A zase nahoru. Zvrátím dolů. Minimálka. Nebudeme pokládat.